chceme pozvednout ty národní výbory, aby samostatně pracovaly ty organizace. No, když oni pracujou, chovatelé drobného zvířectva, zahrádkáři a myslivci, ale všichni, aby samostatně pracovali. A na té bázi Národní frontě i Národního výboru se ten zájem sjednocoval, něco vyústoval. My nechceme, nejsme proti tomu. Ale co nám pomůžou jenom kritici? Vždyť my víme, že v Praze nebo v Plzni, kolik je tam špíny. Tady ve vzduchu mám na mysli. No ale my potřebujeme, aby šli tihleti kritici a pomohli. A ne, aby chodili po náměstích, demonstrovali a křičeli. Kdy ty umělci, který to podepsali, žádnej z nás nebere takový platy, jako berou oni. Každý rok dostávám seznam těch umělců, který berou nad 100 000 korun. Tak řekněme, paní Zagorová, no je to milá holka, všechno, ale ona už 3 roky po sobě bere 600 000 korun. A co 600? Milion! 2 miliony berou Jandové a jiní. Ti náhodou neprotestovali. Ale mnozí z těch, kteří se takhle dobře mají, protestovali. A když se pak s nimi mluví, tak se neví, proč vlastně protestovali a co vlastně podepsali. Složitý. Složitý to jsou otázky. No to není jednoduchý proces, ta přestavba, není. To je proces, řekl bych, v kterým se málo kdo dost dobře vyzná. Proces, do kterého mohou vstoupit nepřátelé a vypadají přitom jako přátelé nějakou tu dobu. A proto je důležitá ta podpora ze spodu, podpora toho lidu, aby my jsme tam nestáli sami jako kůl v plotě a aby se mohlo říct, ne my si to přejeme, ale ten lid to žádá. Soudruhu Jakeši, jsem člen pomocné stráže, soudruhu Ringo. Podepiš se mi, soudruhu Jakeši. Soudruhu Ringo, děkuji vám, soudruhu Ringo. Soudruhu Jakeši, Putin ti pošle tanky za napisku. Za projevy. Já už vládním, já mám Jakeše, to bych na můj se nebudou věřit. A musím říci, že žeru tu vaši písničku, já už jdu. No jistě, a jako s Brežněvem. Děkuji vám. Děkuji pane Jakeši, pojďte. Pojďte už.